Musíš. Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, příznivci i nepřející, jsem pyšen a hrd, že vás mohu přivítat na dnešní vernisáži. Budete se moci pokochat a nejen to, i koupit si můžete obrazy, obrázky, též keramická díla dvou zdejších rodaček, paní Julie Kolocové a paní Veroniky Švarcové. Obě se věnují hlavně olemorobě. Veronika ještě kresbě, Julie pro změnu keramice. Shodou okolností obě navštěvovaly nejprve místní gymnázium, nikoli ovšem společně. Poté vystudovali pedagogickou fakultu, jedna v Ústí nad Labem a druhá v Plzni. Obě učí uměleckou tvorbu. Takže, učitelky, pokud něco z Vojty, budu po škole. Výstava má název Obrazy duše a je na každém z vás, kde duši u jednotlivých děl najde. Názvy napoví, ale je tam ukryta i část dušičky autorek a tu si nenechte ujít. V tuto chvíli bych považoval za vhodné zavřít pusu a dát prostor jednotlivým dílům, aby k vám promlouvala sama. Jenom bych ještě rád upozornil, že dojde i na jiné duše, aby promluvili. Třeba zrovna na tu vaši. V 7 hodin dojde k nejhoršímu. Jinak ještě k dílům. Některá jsou podepsaná, tam je to jasný. Která podepsaná nejsou, tam je to taky jsou paní Veroniky. Katalog všech vystavených děl najdete vepředu a můžete tam najít případně i ceny. Pokud budete chtít něco koupit hned, obraťte se na autorky anebo na Týnu. Přihlášte. Z mojí strany zatím všechno. Děkuju. Takže my děkujeme za krásný úvod a společně vás s Veronikou zveme k nahlédnutí do těch našich duší. Moc nevěřte tomu, co uvidíte. Zas tak jsme se neprozrazovali. Ale chceme vás samozřejmě pozvat i k příjemnému posezení, popovídání, postání a k tomu, tamhle se chopte skleniček. Vězte, že se neleštili jen tak, aby tam stáli. Ano? Takže děkujeme, že jste přišli a hezky se bavte. Odhalit jenom my umělkyně. My
vybídneme vás. No, když už jsme u toho vybízení, já bych vybídl napřed tebe. No a? Jak to vypadá s tvojí dušičkou? No, u mě nastal veliký problém. Za prvé, moje duše se zmítala půl roku, konec konců zmítání vidíte v těch obrazech. Ta vážně nevěděla, co si má o mě myslet. Napřed se mi uzavřela do labutě, slibovala se mi, že bude bílá, nakonec ní byla černá. Pak jsem si říkala tak osudově, ji nechám stoupat po schodech a ona se málem propadla do hlubin. Takže jsem říkala, dobře, trošku vůně a lučního kvítí, z toho jsou růže. Dobře, počkej, hezky v tom brusníče. Já se ale snažím. Mě by zajímalo teď konkrétně, kde se nachází moje růžiče. Právě, takže já jsem se zodpovědně na dnešek přichystávala, jako opravdu dost dlouho, a ráno jsem se probudila a duše nikde. Možná, ale tady nějaká klepe, jestli to dělá. Je by dušička. Tak jako potom je všechno úplně jasné, protože já ji hledala všude. Já jsem se dokonce vracela i domů pro ní, tady z potu. Myslela jsem si, že přilíhla duše. Duše, co ty tam pro Boha děláš? Počkej, ještě mi neber, já se jí něco zeptám. A je. Yeah. Ještě mi neber, protože když se to člověku povede, že může zpovídat duši někoho. Ale kde jsi se vůbec dušičko vzala v tom hry? Jak se ti to povede? No já nevím. Já jsem si tady jenom v klidu věšela obrázky, nikomu jsem nic nedělala. No byla jsem tady úplně sama, no vážně. A jen jsem si tak trošičku popíjela červený vínek. Najednou nic, bác, všude tma. A já jsem volala, nevěděla jsem, co se stalo, kudy tam a nikdo mě neotevřel. A dušičko, když už teda si takhle dopadla, měli jsme ti nějak pomoct? Máš na tomhle světě nějakou zpřízněnou dušičku? No je, těch je, že se ptáš. Tak třeba maminka, tatínek, ánek, jo to je brácha, jo, švagrova, Matýsek a Valentinka, to jsou dušičky, Pavlíček. Já jí říkám, Pavlíček, ona je toho Pavlínka. Je, ale abych na někoho nezapomněla. Jestli pak ty tvojí dušičce rodiče odpustili, že si tatínkovi sekla 50 korun. To bylo dávno. Pamatujeme si to. Tak dáme to nedalo. Minulý týden. Jak tohle víš? To víš, tady se ví všecko. A jestli pak už té Julince odpustili? No, tak maminko, tatínku, já už to nikdy neudělám. To je pořád. Jestli pak se ta tvoje dušička taky za něco stydí trošku. No, není za co. Ale nelži, je fakt všechno jiné. Počkej, já už vím. Ty Sparty, mami, viď. Ale já ti slibuju, já už nikdy se cigarety nedotknu. Já už nechoudu. Říkáš. A jestli bych taky spáchala někdy nějaký dobrý skutek, který by mohl být po zásluze potrestán? Když já se teď nemůžu vůbec na nic. Dost přítomné,
Pamatuje si dobrý skutek, maminky? Jo, já jako maminka můžu říct. Můžete, určitě. Vygrutovala mi kuchyň před měsícem. Krásná práce. Prosím, já mám jako teta. Když pláču, tak mě utěšuje. A prosím nám 5 dnů venčila poctivě psa. Ve 12 v noci. Ta vysloveně páchá samý dobrý skutky. A jestli pak víte, no většina z vás možná jo, ale já to nebudu prozradit. Zvůjky se stala modelkářka. Ježiš, ale ona je tady mami. Tak to mi ani neříkejte. To no, jo. Ale jak si to... Ať to zadokumentováno. Je to zadokumentováno, teď to prasklo, ne? Ale... No teď už ne, teď to neprasklo, my už to víme další dobu, protože na ní přijela k nám a to jsme jí s dědou zakázali, tetkou zakázali, že k nám nesmí na tom jezdit. Ale to nevěděla. Odjela, to nevadí, ale má to zakázat. Ale... Abyste to všichni slyšeli. Jak pak si ta tvoje dušička rozumí s dušičkama na motocyklu? Jsou dvě. Já nevím. Já ale vím, ale já myslím, že nepácháš jenom samý dobrý skutky. Já myslím, že občas se ta tvoje dušička přiblížila i opačným pohledem. No tak z party 50 korun to snad stačí, ne? No, myslím, že se ještě něco najde. Plakavná dušička, musíme jí pustit, nedá se nic dělat. Ježiš, no. Tak, hlejte se, takže teď rychle, jo, protože já nemám vypnutý kanál.